WhatsApp Homies, BeatStars měli problémy a vyšel nový Nexus. Jdeme na to. Další díl Beatmaking News je tady, takže pokud se nováček na tomto kanále, zajímáš se o tvorbu hudby a všechno kolem toho, neváhej, dávej dolů odběr, připoj se a jdeme na to. Začneme aktualitou z BeatStars. Pokud používáte, tak víte, že mají interní propagační program, kde v minulosti to fungovalo tak, že jste si zaplatili nějaký spot na jeden den a ten měl fixní cenu. Začátkem prosince BeatStars se rozhodli, že nasadí nový systém, na kterým dlouhodobě pracovali. Celý systém je podobný reklamě na Google nebo na YouTube, dejme tomu, to znamená, že vy si zadáte kampaň, zadáte si tam nějaký budget a potom ten systém automaticky tu reklamu bude zobrazovat lidem a budete platit za views, ne za spot. Výhodou tady toho systému je, že vlastně nemusíte čekat na svůj spot. V tom předchozím programu, vždycky když jste si zaplatili nějaký spot, nějaký den, tak vlastně se stávalo to, že třeba půl roku dopředu byly vyprodaný veškerý spoty. Tento systém, tenhle ten problém řeší, kdy vy vlastně se dostanete na různý spoty, dá se říct hned, a ten systém to nějak točí, ale aktuálně je to velice netransparentní, bych řekl. Není jasný, komu ten systém to zobrazuje, kdy to zobrazuje, na jakých pozicích se objevujete, za co reálně platíte, samozřejmě jsou tam nějaké statistiky, ale je to všechno takový ještě hodně nepropracovaný. A s celým tím nasazením byly určitý problémy, který jsem pocítil bohužel i já, kdy v podstatě ten systém funguje tak, že pokud jste měli nahrané nějaké kredity z toho předchozího, tak se vám veškerý převedly do toho nového. A pokud jste si tam zadali nějakou kampaň, tak se nejdřív měli spotřebovat vaše kredity a následně to potom případně ty peníze stálo z vaší karty. Jo, podobně jak funguje třeba i Facebook. A tak. Jenže se stalo to, že kvůli chybě v systému ten systém začal stahovat peníze z lidí, aniž by využil kredity nebo bez jakéhokoliv předchozího upozornění. Z mý vlastní zkušenosti najednou mi přišel e-mail, že mi účtují nějakou kampaň, která ještě neměla končit vůbec, jo, a zmizlo mi $20 z účtu. Za nějakých 5 minut přišel další e-mail, zmizlo mi nějakých $30, $8, takhle mi přišlo dohromady asi 5 e-mailů, kde mi vyúčtovávali různé kampaně. Některé byly vyúčtovaný dvakrát a dohromady mi to z karty stálo 10 000. Absolutně bez jakýhokoliv varování, prostě najednou ty peníze přes PayPal zmizely. Co když si to tak vezmete, je úplně šílený, vemte si, že prostě já nevím, vy v klídku spíte, ráno se probudíte a máte prostě vybílený účet, jo. A jenom kvůli tomu, že byla nějaká chyba v programu. Naštěstí BeatStars jako vždycky mají úplně dokonalý support. Problém okamžitě začali řešit. Ty peníze PayPal mi oznámil, že byly okamžitě refundovaný. Tím, že jsem to měl napojený přes PayPal, tak to samozřejmě chvilku trvalo a samozřejmě díky kurzovým rozdílům a poplatkům za transakce ty peníze se mi nevrátily jako ve 100%, ale i tak jsem rád, že se to vyřešilo. Navíc jsem dostal nějaký promo kredity jako bonus, ale aby byl upřímný, doteď mám strach si ty kampaně zase aktivovat. Jo, protože fakt nevím, jestli se ten jejich program zase nezblázní a prostě takhle přes PayPal mi to nezačne stahovat peníze z účtu. Pokud máte jakýkoliv zkušenosti, pokud jste tam třeba v poslední době si dávali nějaký kampaně, dejte mi vědět, jestli to v pohodě funguje. Tohle to je věc, která je trošičku crazy, já doufám, že tohle se v budoucnu nebude opakovat. O to víc to ukazuje na to, že internet a všechny tyhle ty automatizované platby jsou strašně pohodlný, ale pokud se stane nějaká chyba, tak by to byl obrovský problém. Budeme doufat, že se BeatStars poučili a že tohle už se pak nebude opakovat. Další horkou novinkou je release velice oblíbeného pluginu virtuálního instrumentu Nexus 3. Předchozí verze byla velice oblíbená u EDM a EDM trap producentů. Nexus je známý svým hutným zvukem a neskutečným množstvím presetů, které jsou opravdu originální. Nexus 3 pokračuje v této tradici. Nová verze dostala kompletně přepracovaný design, který je plně responsivní, to znamená, že ho můžete zvětšovat, zmenšovat podle chuti, stejně tak jako písmo vevnitř, stejně tak jako i v předchozí verzi. Středobodem celého tohoto instrumentu jsou presety, jejich knihovna, která je v této verzi značně vylepšená. Je podobná té, kterou najdete v Omnisphere, to znamená, máte různé kategorie. Ty zvuky si můžete všelijak označovat, můžete si tvořit vlastní složky a tak dál. Ta orientace je mnohem jednodušší. S releasem je aktuálně na webu k dispozici taky hromada knihoven, který můžete dokoupit. Každý ten set stojí $50. Základní verze Nexusu 3 vás vyjde na $250 a potom čím větší knihovnu základu chcete mít, tím je potom dražší.
Abych řekl pravdu, celý tenhle ten komplet mi přijde docela pricey. $50 za sadu presetů není úplně levná záležitost. Stejně tak to rozmezím, vlastně kde vy můžete jít o těch 250, jak jsem říkal, kde vy dostanete opravdu nějaký basic presety, až učím, že $1500, kde vy dostanete, dá se říct, skoro všechno. Je to trošku overkill z mýho pohledu. Na druhou stránku věřím, že hromada lidí si tento velice oblíbený virtuální instrument stejně pořídí, protože takovou signifikantní věcí tohoto virtuálního instrumentu jsou právě ty presety, které jsou jedny z nejlepších na trhu. Opravdu v hodně virtuálních instrumentech vy dostanete takový ten raw sound, který si musíte ještě do značné míry sami upravit. Nexus vždycky vynikal tím, že vy vyberete nějaký preset a už můžete rovnou použít veškerý ty zvuky, které tam jsou, zní naprosto perfektně. Takže pokud aktuálně hledáte nějaký virtuální instrument, který by vám dal širokou škálu zvuků, a pokud sound design není zrovna to, čemu se chcete věnovat, chcete prostě vybrat instrument a začít hrát, podívejte se na Nexus 3, věřím, že pro některý z vás to bude úplně skvělá volba. OK homies, to by bylo pro dnešek všechno. Nezapomínejte házet komenty, lajky, sdílet, odebírat. Nezapomeňte si dát zvonec, aby vám neunikly další epizody a abyste mě chytili na live streamu. Díky moc, že se koukáte, uvidíme se u dalšího videa.